Tachovská mateřinka ve Štadrotské ulici postupně rekonstruuje sociální zařízení pro děti. Z brusu novou podobu už mají koupelny a toalety ve třech třídách. Letos v létě hodlá největší školka ve městě opravit zbývající dvě. Zásah byl v podstatě nutností. Tak zaprvé už ta školka nějakou dobu stojí a vlastně tohle to jsou jedny z posledních oprav, které i na doporučení hygieny jsme začali teda realizovat. Postupnou rekonstrukci ve Štadrotské odstartovali už v roce 2018, kdy se budovalo v modrém pavilonu. V průběhu loňských prázdnin se práce přesunuly do tříd pro nejmenší děti. Všechna sociální zařízení se vždy modernizují kompletně, tedy od podlahy po strop. Samozřejmě všechno je zabudované, dřív jsme měli všechno potrubí šlo venkem, protože jsme to dělali jakoby provizoria, neměli jsme třeba směsové baterie, takže to se muselo všechno dodělávat, tak jsme to dělali povrchově a teď je všechno schovaný a hlavně teda vizuálně je všechno úplně nádherný. O letošních prázdninách se řemeslníci přesunou do žluté budovy, kde je podle ředitelky čeká to nejnáročnější. Pavilon je totiž patrový, třídy tady jsou nad sebou. Tam jsou litinové vlastně svody z WC od té třídy, z té třídy patrové. Takže a to je všechno jako vidět, už je to teda zarezlý, už jsme ani do toho nešahli taky, takže uvidíme, no. Ale věřím řemeslníkům, že to zvládnou, ví to v předstihu, takže... Na poslední etapu má školka od města Tachova coby zřizovatele v rozpočtu vyhrazeno zhruba 550 tisíc korun. Zuzana Haníková věří, že suma bude dostačující. Myslím si, že to bude v pořádku, no. I když nikdy nevíme, co se může vyvrbit. Jak už zaznělo v úvodu, kompletní rekonstrukce koupelen a toalet jsou jedny z posledních oprav, které mateřinka ve Štadrotské ulici realizuje. V minulých letech se tady například na všech budovách opravovaly střechy, měnila se okna, dělalo se zateplení, včetně nových fasád. Já mám v lednu teď 20 let ve funkci, takže vlastně za těch 20 let ta školka prošla obrovskou změnou a poslední, čeho bychom ještě chtěli docílit, je proměna té zahrady. Studii už má mateřinka vypracovanou několik let. Všechny zásahy tady by měly být v přírodním stylu. Hlavním problémem jsou jak jinak než finance. Zahrada by se proto opět měla proměňovat postupně. Zahrada je i takhle bezvadná. Děti využívají úplně markantně, protože je prostorově velká a ty aktivity my si tam plánujeme, i když tam není tak vybavená. Ale tak zase půjdeme po kouskách. Zuzana Haníková na závěr ještě pozvala na akci, která se ve školce uskuteční na konci dubna, přesně od 27. do 30. Program se jmenuje Hurá do školky, určen je dětem a rodičům, které čeká zápis. A je to takový program, kdy rodiče s dětmi se můžou přijít od 3 do 4 do této budovy, kde jsou nejmladší děti, pobít tady s námi, jsou k dispozici paní učitelky, takže můžou probrat, co je zajímá v atmosféře, kdy je to takové jako přirozené, žádný zbytečný jakoby předvádění se, nebo tak ty děti sem vplujou, můžou si pohrát. I musí uklidit potom, že jo, to je zase další. Takže setkává se to s dobrým ohlasem. Samotný zápis se ve všech tachovských školkách uskuteční 7. května.